Takže ahoj, já jsem Čabiniky a vítám vás u nového videa. Jak jinak, než zase haul, protože já jsem sice možná říkala, že už nebudu nakupovat, ale mezi tím mi ze Sheinu chodily další balíčky, takže jsem si řekla, že o to vás prostě ochudit nemůžu. Takže jdeme rovnou na to. Začala bych botičkama, protože ty nejsou ze Sheinu a mám tady jednu úplně novou značku, nebo ona není úplně nová, ale já jsem ji objevila nově a musím říct, že jsem s ní teda jako fakt nadšená, protože je to něco, co dělají pro planetu. Hned vám to ukážu. Takováhle krásná krabice. Se můžete takhle detailněji podívat. A vlastně tady ta krabice je taky recyklovaná a konkrétně ta značka se jmenuje Surface Project a oni dělají všechno eko, což znamená, že všechno je z recyklovaných materiálů. Je tam ekokůže, podrážka je vyložená jenom z plastů, takže jako prostě všechno je recyklovaný. Takže prostě bomba, já jsem fakt mě trošku štve, že jsem o téhle značce nevěděla trošku dřív, protože určitě by potom polovina botníků tvořila jenom tuhletu značku. Tak jdeme rovnou na ty sandálky. Jo, jsou to sandálky a jdeme si je ukázat. Takovéhle sandálky jsou vlastně černé, tady mají vlastně takový jakoby ty vyrytý znaky. Jsou také normálně na platformě, jsou opravdu lehonký, jo, není to žádná těžká bota, jsou opravdu jak pírečko, všechno je prostě fakt recyklovaný, tady to máte i napsaný také na té botě, pokud se to zaostří. Tak zaostřeno, tak si to můžete přečíst, nebo si to pauznout a tak. A prostě podrážka je obyčejná, nikde tady není žádný logo z té značky, prostě je to fakt lehonká botička a perfektně mi sedí. I ten, kdo má jakoby větší nárt nebo vyšší nárt teda respektive, tak tady díky tomu sucháči, co je tady, tak si to prostě nastavíte tak, aby vám to ta noha, aha, já už asi neumím mluvit, aby vám to na té noze prostě sedělo. A pak tady mám ještě jedny botičky a to jsou pantofle a jsou úplně obyčejný. Chytla jsem úplně super deal, jestli vám něco říká, určitě vám chodí reklamy na webu nebo podobně. Je to Trendyol. A na tom Trendyolu mají i značkové věci a všechno možný. Ale já jsem tam koupila pantofle, protože tenhle ten styl pantoflí já nosím, fakt nosím. Měla jsem už takových pantoflí hrozně moc. Tak jsem řekla, že to prubnu, protože dokonce měla 50% slevu a ty pantofle mě vyšly na 250 korun. Takže to vám prostě musím ukázat. Jsou to takovéhle růžové třpitivé botičky, jsou to prostě takový ty obyčejný, jak se říká, korkáče, ale za mě jsou jakoby úplně skvělý. Jsou taky lehonký, takže žádná prostě těžká bota. Jsou i vytvarovaný, jo, takže na ty plosky nohou je to úplně ideální. A prostě ta růžová třpitivá, to je něco na mě. Takže a nějaká značka Slazenger, nebo jak se to čte, se můžete podívat. Je to opravdu jako, ještě jsem je neměla na sobě, jo, takže ještě nevím, jestli jsou jako pohodlný nebo nejsou, ale prostě tady ten styl těch pantoflí já hrozně ráda nosím, protože jsou prostě pohodlný, nikde mě to netlačí, nemačká, takže snad to bude platit i u tehlech. Tak a teď už bych se rovnou vrhla na ty šaty. Ano, jsou to šaty. Prostě já na léto nosím nejvíc šaty, dlouhé šaty, to jste si určitě všimli v předchozích x haulech, že já prostě si kupuju opravdu dlouhé šaty, aby to zakrylo nohy a prostě všechno, protože jak víte, já se nerada ukazuju prostě svoje části těla a podobně, takže ideální prostě dlouhý šaty a ideálně s rukávkama. Samozřejmě jsou tu nějaký i z naramínka, ale já většinou, když je to naramínka, tak nosím nějaký jakoby přehoz nebo něco, ale pokud mi všechny ty šaty budou naramínka, tak vám to ukážu bez přehozu, abyste si udělali jakoby představu, jak to asi vypadá, protože chápu, že ty přehozy vždycky ty šaty skrejou a podobně, takže tady se aspoň můžete podívat. Tak bez dalšího okecávání jdeme rovnou na ty kousky. Jako první tady mám šaty z viskózy, 100% viskóza, takže na léto ideál, že to je heboučkej a příjemný materiál a vypadají takto.
Jsou normálně takhle s rukávama, takže nemusíte ukazovat ramena, nic. Jsou za mě úplně jako... Nevím, jestli se mi úplně líbí ta látka, to jako nemůžu říct, ale já jsem si to kupovala hlavně kvůli tomu, že to je viskoza a není to taková ta typická šínovská umělotina, jo, takže jsou normálně dlouhý a ten materiál je prostě bombastický, jako ta látka je chladivá, takže já věřím tomu, že na léto to bude úplný ideál. Jinak jsou opět ve velikosti, ano, to vám řeknu, 28/30. Já jsem si tentokrát kupovala o velikost menší, takže všechny ty šaty by měly být 28/30. Já vždycky kupuju 30/32, to US, ale tentokrát jsem koupila menší. Minimálně polovinu těch šatiček jsem si neskoušela, takže doufám, že je uvidíte na mě a že mi budou. Tak, teď tu mám šatičky, ano, ze šíinovského materiálu, klasika. A tyhle ty šatičky jste mohli vidět v minulém Shein haulu v tyrkysové barvičce. Jsou to taky takhle žabečkování, rukávky a pak už je to zbytek je dlouhý až na konec. Tady ty jsou teda jakoby černý, jinak tam mají úplně stejné kytičky, jako byly na těch tyrkysových. Takže si vám taky samozřejmě ukážu, ty mi určitě budou. Tak, teď tu mám modré šatičky, které jsou taky ze 100% viskózy, koukejte. Ty jsou, že jo. Ta látka je prostě úplně bombastická, se strašně líbí, ale nevím, jestli mi upřímně budou. Přijdou mi, že jsou takový jakoby menší, takže uvidíte, jestli uvidíte na mě, ale doufám, že mi budou, protože já všechny tady ty materiály, které nejsou takový ten šusták šínovský, tak prostě nutně potřebuju, takže doufám, že mi budou. Prostě úplně boží. Zase to má jakoby krátký rukáv, takže v pohodě. Pod prsy je to trošičku jakoby přestřihnutý, takže to má trošičku styl Ačka, ale není to úplně, jo, je to prostě volnější, takže prostě doufejme, že to uvidíte na mě. Tak, teď tu mám jedny šaty, který mi doporučila vlastně jedna moje sledující v komentářích a chtěla jsem to probnout, protože nemají tak velké velikosti, jako já potřebuju, tak jsem si prostě objednala největší velikost 4XL, ale nevím, jestli mi to upřímně bude, jo, protože jsem se je neskoušela. A proč jsem si je objednala? Protože to je obchůdek na Sheinu, který se jmenuje takto. Rusty Dusty. Je to vlastně i takhle, že tam nemáte ten Shein, ale je to prostě i takhle na tom tagu. A právě, že tam mají většinu věcí z viskozy, anebo z bavlny. Takže to jsem jako musela samozřejmě prupnout. Nevím, jestli mi budou, ještě jsem si je neskoušela, takže mi držte palce. Jinak, vypadají takhle, jsou to prostě cihlová oranžová. Tady mají takhle ty rukávky, mají takhle zkrajky, jinak zbytek je prostě viskóza, tady máte takhle gumu pod prsy a jsou opravdu dlouhý, takže já doufám, že mi opravdu budou, protože se trošku bojím, že jak je to prostě menší velikost, než standardně kupuju, tak aby mi byly. Bojím se i tady toho vršku, že je to takový docela úzký, takže držte mi prosím palce, protože tyhle ty šaty fakt jako chci. Teď tu mám šaty, který mám doma fakt už extrémně dlouho, minimálně tak 2 měsíce to bude určitě a neměla jsem je ještě vůbec na sobě z toho důvodu, abych vám to mohla ukázat a pak je začít nosit. Takže po dnešku je konečně začnu nosit. A je to takový ten klasický šínovský materiál, ale koukejte, to je prostě úplně božo. Strašně se mi líbí ta látka, vypadá to trošičku jako porcelán, malinko mi to tak připadá. Zase žabečkování přes prsa a pak už je to do Ačka střižený a na konci to má takový trošičku jakoby volánek, tady je to přestřižený a zbytek je takový jakoby malej volánek, ale za mě jako úplná ideoška. Jen škoda zase toho materiálu, no. Ale co se dá dělat? Jako další, tady mám zase šaty z toho krásného šustákového materiálu šínovského, typického. Ježíš, to byla dlouhá věta. A jsou to takovéhle. Ano, nejsou to kytky. Jsou to takovéhle čáry, dejme tomu, a
mně se strašně jakoby líbily, protože ve mně to evokuje, jakoby, že jsou se zlatem, ale oni jsou jakoby s béžovou této aplikací. Jinak zase pod prsy je to přestřižené, zbytek do Ačka a zase na konci je takovýhle jakoby volán. Klasický je ten materiál, který známe všichni, ve velikosti US 28/30. Má to takovýhle menší rukávky, jo. Není to úplně jako, že vám to zakryje ruce, ale aspoň nějaký náznak, že tam něco je, tam je. Takže ještě jsem si je neskoušela, tak uvidíme, jestli uvidíme na mě. Pak tu mám šaty, který nejsou s rukávkama, ale když jsem viděla tu látku, tak jsem je tam prostě nemohla nechat. Koukejte. To je prostě jako... Zase, opět čínovský materiál, co si budem, ale strašně se mi líbily, jsou tak veselý a prostě se mi strašně líbí ty barvičky. Jinak, jsou na ramínka s tím, že vzadu je žabečkování takhle a ty ramínka si takhle tady zavážete a uděláte si mašličku. Jo, je to prostě takhle, takovýhle princip. Vepředu to žabečkování nemá, ale vzadu ano, takže se to přizpůsobí opět prsům a všechno. Takže tohle se jako bát nemusíte, jsou opravdu hodně pružný vzadu. A jinak jsou do Ačka. Opět na konci je takovýhle volánek, je to asi takovýhle pruh volánu, ale prostě prdím na materiál, fakt jsou krásný. Teď tu mám šatičky, ze kterých jsem jako fakt zklamaná, protože jsem zjistila, že jsou jako průhledný i ve vrchní části. Takže mě to trošku jako zklamalo. A taky mají hrozně spodničku krátkou. No, já vám to zkrátka ukážu. Jsou to takovýhle šatičky, kdy podívejte, to je jedna vrstva, jo, je to prostě brutálně průhledný. To má také žabečkovaný i rukávky to má. A potom vlastně je to takový šifon. A potom v tom šifonu tady končí spodnička a zbytek šatů je prostě jenom látka, jo. A ještě to má prostě rozparek až úplně k té horní části těch šatů. K tomu žabečkování, který vám končí třeba jakoby pod prsy. Takže za mě to jsem, a hlavně ten rozparek vůbec na fotkách nikde nebyl vidět, jo. Takže jsem z toho fakt jako zklamaná, protože tady ty šaty jsem chtěla a nebyly zrovna nejlevnější, tady ty šaty stály asi 5 kilo. Jasně, na Shein, jako furt je to levný, ale na Shein už je to docela drahý a prostě mě to trošku mrzí, protože na tyhle šaty jsem se fakt jako těšila a prostě je to prostě zklamání, no. Uvidím, vyzkouším si je, ještě jsem je na sobě neměla, vyzkouším si je a buď je uvidíte, anebo ne. Každopádně, i kdybyste je neviděli, myslím, že tady je dost jiných šatů, který uvidíte. Tak, teď tu mám šaty, které jsou z části z bavlny, jsou normálně na špagetový ramínka. Jsou to prostě takovýhle obyčejný černý šaty, dlouhý, takhle normálně na ramínka, která jsou překřížená. Normálně standardně takhle na ramínka. Nevím, jestli mi budou, jo, jestli jo, tak vám je standardně ukážu, jestli ne, tak se omlouvám, ale neuvidíte je. Každopádně jsou normálně dlouhý, jsou to úplně obyčejní černý šaty, já jsem myslela, že budu nosit třeba jako na doma nebo něco, ale uvidím, třeba to zkombinuju s nějakým hezkým přehozem a bude to moc nosit i ven, takže uvidíme. Teď tu mám takový přehoz, je to prostě celý ze šifonu a s krajkou a mi se strašně líbil a teď, když mi přišel, tak jsem si vlastně uvědomila, že to nemám jako s čím zkombinovat. Takže já vám to jako ukážu a uvidíte. Je to prostě takovýhle přehoz, kdy má takhle na vlastně jakoby přes prsa, včetně rukávu, má takovouhle hezkou krajku. A jinak je to ze šifonu a tady je to takhle jakoby přestřižený, že to dělá takový tvar jakoby šatíček, takže není vůbec špatný, ale prostě a rukávky to má jako do zvonu, no, což se mi moc jako nelíbí, ale dobře. Každopádně se mi strašně líbila, musela jsem ho mít, i když teďko fakt vůbec nevím, s čím to jako zkombinu, protože ta krajka se mi moc k věcem jako nehodí. Takže uvidíme, jestli vymyslím vůbec nějaký outfit. Tak a mám tu poslední šaty a jsou takový trošku extravagantní a to je, že jsou na ramínka
a jsou jako americká vlajka, jo. Ten materiál je naprosto příšerný, je to něco jako neoprén, je to prostě fakt strašný materiál. Já jsem myslela, že budu mít jako šaty na doma, ale prostě vůbec mi ten materiál nevyhovuje a upřímně se omlouvám, ale ani si je na sebe nebudu zkoušet, protože je teplo a ten haul budu natáčet venku. Takže se omlouvám, ale ty si na sebe brát nebudu, protože bych okamžitě byla mokrá. Takže ještě se na ně můžete pořádně podívat. Jsou to prostě takový americký šaty. Myslím si, že na zimu na doma budou ideální. Tak a teď tu mám dvě poslední věci a jsou to noční košilky. Ty vám na sobě upřímně ukazovat nebudu, ale ukážu vám takhle do videa. Jsou to vlastně velikost 4XL, obě. První je teda takováhle. Je to vlastně jenom takovéhle krajkové tričíčko, kde vlastně není nic a pak pokračuje modrá látka, normálně je to opravdu jako hodně do Ačka, takže proto i 4XL mi je úplně v pohodě, jo. Ale hrozně se mi líbí ten vršek, kdy prostě tam nemáte nic, no, takže je to takový sexy. Druhá košilka už tak sexy není, ale hrozně se mi líbí. Je to taková prostě obyčejná košilka. Je takhle růžová a má prostě takhle jakoby volánky po celé té délce. Opět je to velikost 4XL, ale fakt jako jak je hodně do Ačka, tak mi je úplně jako v pohodě, jo. Takže i větší lidi, jako jsem já, se nemusíte toho 4XL bát tady v těch případech, kdy jsou ty věci fakt do Ačka, protože vám jako opravdu budou. A pak tu mám poslední dvě věci, které nejsou oblečení a jsou to takový, dejme tomu, designovky na obličej a jsou to brejle, kdy takhle přišly v hezkých krabičkách a oboje ty brejle by měly být na modrý sklo, takže třeba úplně ideální k počítači, nebo když koukáte dlouho do mobilu, jsou to takovýhle obyčejný černý, který jsou prostě styl Ray-Banů, úplně takový ty klasiky. A pak jsem si objednala ještě jedny, který se mi teda líbí hrozně moc a to jsou tady ty styl taky Ray-Banů, ale s tímhletím čirýma rámečkama, jo, takže ty se mi jako líbí, ty jsou fakt stylovka. No a to už je z toho naprosto všechno, takže my se můžeme jít podívat, jak to bude vypadat na mě.
co, těch šatů bylo fakt hodně, co. To musím vám říct, že tady to natáčení, slíkání, oblíkání, chození a tak dále v tohle těch vedrech je fakt náročný. Člověk je opravdu, je to horší než posilka, co si budem, jako ze mě fakt leje. Každopádně, chtěla jsem vás poprosit, protože už se skoro pomalu blížíme k té 1000, abyste mi prosím dali odběr. Spousta lidí na mě kouká a nedává mi odběr. A já vás fakt prosím, dejte mi ten odběr. Odběr, like, komentář, všechno samozřejmě potěší. A chtěla jsem vám říct, že jste opravdu úžasný, protože všechny ty vaše komentáře mi vždycky tak zlepší náladu, protože jsou tak milí a příjemní, takže já vám za to moc krát děkuju. Já vám přeju, abyste se měli hezky, abyste si užili krásný léto a hlavně všechno ve zdraví a v pohodě. Mějte se moc hezky. Pa, pa.